mi tam dal Linkin Park, no. Oni to mají to, že to mi tam dal Linkin. Tak jdem? Kde jsou? Typu... Jste jí popili? Jo. Jsi přeskutil. Můžu jí zabít třeba, co to měl? To před kamerou, no můžeš to udělat. No, je to fakt? Ne, ne. Úžasný. Já fakt vám děkuju.